Vary A, Bečník B, Janovice nad Úhlavou, Frýdek Místek. Dvarda na servisu Šacung. Těsný out z pravačky Jirky Hudoka. Šacung se ujímá vedení 3-2. Na 3-3. Na první kurtu vládne Holičané Petr Mísek a ujali se vedení 1-0. Počernice se určitě budou snažit tuto ztrátu dohnat. Na dvojce probíhá první set mezi Modřickými a Pekelníky. Zatím skóre vyrovnané 6-6. Dotáčí vývoj setu, hraje až čtvrtý bod na servisu Martinko. Dodatečně,
Pátý bod pro Zdečické. Odskakují na dvoubodové vedení 5-3. Mezitím Holice zvládají zatím lépe i druhou sadu. Aktuálně vedou 3-2. Šestý bod pro Zdečické. A Šňůra 3 bodů v řadě. Je posouvá do vedení 6-3. Tajem Benešovských a po nich půjdeme do druhé části prvního setu. Za stavu 6-3 na servisu Zdečník. Zápas mezi Modřickými a Pekelníky si první sadu pro sebe sbírají brněnští hráči. Pod sebe, dílný jeho levačky, 8-3, třetí bodový náskok a Zdečník jde mílovými kroky pro z prvního setu. Kvalitní útok středem v podání Modřických. Na jedničce poprosím místňáky, balón do skleníku přes zeď. Jestli by tam někdo mohl doběhnout, moc děkuju. Drobném brzdění na začátku setu se pevně chopili o těží a získávají sadu v poměru 10-4. A do druhého setu tak půjdou s vedeným zádech. Další zápasy v pořadí. Habeš Strakonice, Karlovy Vary,
B. A máme vedle jedničky za zdí další balónek. Tím pádem nám došli balóny, to nevěcí lidi, ještě tam je ten jeden. Máme další balón za zdí. Potěrnice korigují na 5-8 z jejich pohledu. Budou se snažit dohnat ztrátu a obrátit tak prohru v zápase a vybojovat si třetí set. Ano! Ale kvalitní útok ze strany Halicky znamená 5 matchbolů pro kluky z východních Čech. Pohledu Počernických a rozhodně ještě nic nebalej. Další koule. Podání Počernických 8-9. Krásná stíhací jízda. Vidím čtvrtý bod rozbečnické a ve druhém setu dvoubodové vedení 4-2 na servisu levonohý Martin Kohl. Tady nám to nakonec vykrystalizovalo ve velké drama ve druhém setu. Na servisu od Černice. Otočka dokonána. Vedení 9-5 pro Holické. Nakonec neznamenalo zisk bodu, zisk setu. Takže vypadá to, že možná se nám zápas z Rakonic a Karlovarského Bčka posune na centru kurt, ale nebudeme ještě předbíhat. Thank you.
Dokud Dýsany lépe vstupují Horický, vedení 6-5, na centrkurtu 7. bod pro Zbečnické a vedení 7-4. Pátý bod na stranu Šatungu, 5-7. Na jedničce máme srovnáno na 6-6. Holice i Počernice 1-1-6-6. Na dvojce nám zápas dospěl do třetí sady, kdy peklo v druhém setu zabralo. Srovnalo stav na 1-1. A začíná se od pětek. Vzhledem k tomu, že kluci ze Strakonic z Karlových Varů jsou připraveni u kurtu číslo 1, tak jejich zápas tam taky proběhne. Na centr kurt se nám tak posouvá zápas Radomyšl. Devátý bod pro Zbečník a 4 matchboly na postup do předfinále. První útok ještě neznamená konec zápasu, ale 7. bod pro Šacung. Skóre 7-9. Dobře makáš! Je 7 z pohledu Pekelských na dvojce. Teď tady máme na všech třech kurtech současně koncovky. Šacung snižuje na 8-9. Modřičtí odskakují na 8-6. V zápase Horice Počernice zatím 8-7 ve třetím setu pro Horické. To už neplatí, stav jsou osmičky Sněhuláci pro oba týmy stejně. Rozdělíme si zápasy. Strakonice Vary B půjdou na kurt číslo 1, na centr kurt Radomyšl Počernice B a Vary A z Bečník B budou hrát na kurtu číslo 2. Holice zvládli svůj zápas 10-8 a postupují. Stejným skóre končí i zápas mezi Zbečníkem a Šacungem. Holice vyhráli, ne?
Thank you.